Moji milí, v neděli 13. září se v malebné Karlově Studánce stane něco naprosto výjimečného. Rozvlní se tam totiž gejzír té nejkrásnější energie, elegance a špičkového umění. S obrovskou radostí vás zvu na letošní 26. ročník noblesní jízdy veteránů Trofeo Niké. Bude mi nesmírnou ctí a muzikálním potěšením rozeznít tyhle nádherné lázně tóny svého saxofonu, přivést vám ty nejkrásnější melodie a vnést do jesenického podhůří čistou radost ze života. Čeká nás úchvatný den, skvělí lidé, výstava nádherných strojů a atmosféra, která pohladí vaši duši. Obležte si úsměv, nalaďte se na pohodu a v neděli 13. září se na vás všechny osobně těším v Karlové Studánce. Na viděnou, váš Felix.